krásnou hru. Roce z hůru. Roce z hůru. Těsně, těsně. Ale, tak, zatvěříme si prstíkama. Teď pozorně udělejte tohle a tohle. Zastrčit. Pořádně. Otevřít pusu. Jak mi můžete rozumět, když máte prsty v uších. Tak, zastrčit. A připravit se na rán. Úvodem má stejný účel jako úvěry předehra. Uvést postupače do takové nálady, aby bez problémů střebal obsah nadcházející hudy. Musím své čajíčky vzít. To víte, že si je budete, já ještě musím odegustovat rádi. Produkovat je celý nový pěst. Oni totiž jsou dobrý. Udáte mi moje lžičku, aha. Všechny to udegustuju asi zrovna páči. Ta bohlá, to je Peťana, ne? No právě, to jsem měl ještě chuť z té naší polívky, tak ještě jdou všechny lepší než ta naše. Klasa. To nevím ani. Jsem měli, když jsme nešli tam s tím mostem, jak je to zase. Babička šla z lesa a kuře, jak je to srandovní, zakopnul o mrtvolu. Náhle s námi odčásla jaderná exploze, ale už je hezky. Babička vlakala a stískala se jich úbohem zajíčkovi. Žila půlka trpaslíka, žávala jsme do vody. We'll be right back.
Cukr je. Ostrý.